Tak jsme tady, už se nemusíte ničeho bát. To je. Tady se nám položte, my se vás jenom zkontrolujeme, přeměříme. Co zase chceme vyčurat? Tak snad nám tady nebudete čurat ve stoje. Takhle já se ale nevyčurám. To nechte na nás. Vy se klidně ležte a dýchejte. Kdy jste se narodil? Cože? Kdy jste se narodil? Čuráte dneska poprvé? Ne. A jak dlouho čuráte? Já bych se vyčural sám, kdyby... Byly nějaké komplikace dřív při močení, nebo vždy bez problémů? Ne, vždycky bez komplikací. Uvolněte se, dýchejte, ano. Já myslím, že budeme připraveni. A teď můžete. No, takhle fakt já nemůžu. Čurání je normální lidský proces. Stejně jako porod. Jde to i jinak. www.jakjinak.info